Dnes se podíváme do Matýskovy matematiky na stranu 5, plný obdelník. Podíváme se na cvičení 3. Otevřeme si cvičení a nejdříve si přečteme zadání cvičení 3. Počítej a piš. Tak jdeme počítat tady, kolik jede dětí nebo dospělých v tom autobuse. Podívám se do prvního autobusu. 1, 2, 3. Tady je napsáno, že v autobuse jedou tři cestující. Přijeli na první zastávku. Co pak to tady je? A1. tak asi jeden přistoupil. Který to byl? Si tenhle ten pán. Takže tihle tři tam jeli a jeden k tomu. 3 a 1 rovná se 4. Jedeme na druhou zastávku zde přistoupil. Znova jeden cestující, tady, tady ta babička, takže čtyři tam jeli, jeden přistoupil, čtyři a jedna rovná se pět. Takže pomocí autobusu dokážeš vypočítat 3 a 1 a 1 rovná se 5. Podíváme se na druhého autobusu. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Pět cestujících. Přijedeme na první zastávku. Ale tady je bez jedné. Asi nám někdo vystoupil. Ano, tahle ta babička tam chybí. Takže pět bez jedné rovná se čtyři a já si to sem na ten autobus zapíši. Čtyři, jedeme na další zastávku bez jedné. Zase nám někdo vystoupil, kdo pak nám vystoupil? Tady ta paní, takže čtyři bez jedné rovná se tři. Pomocí autobusu jsme vypočítali pět bez jedné, bez jedné rovná se tři. No a podíváme se na poslední autobus. Jeden, dva, v autobuse jede, jedou dvě děti. První zastávka plus 3. Tady ta holčička přistoupila. Tento pán, tato paní. Takže 2 a 3 rovná se 1, 2, 3, 4, 5. Tak teď nám tady jede 5 lidí. No, jedeme dál na další. Bez jedné, čili někdo bude vystupovat. Kdo nám vystoupil? Tahle ta holčička se svezla jenom jednu stanici. Takže 5 bez jedné rovná se. 4. Dokážeš vypočítat příklad 2 a 3 bez 1 rovná se 4.